Dobrý den, rád bych vás touto upoutávkou pozval jménem společnosti Meduna, která je hrdým sponzorem akce na výstavu Hradecký nůž. Chystá se pro vás už 14. ročník mezinárodní tržní výstavy a při této příležitosti jsme si pro vás připravili přednášku o tepelném zpracování. V této přednášce se především budeme věnovat problematice kalení, ukážeme si modelové příklady a dotkneme se i zpracování moderních ocelů. Na závěr přednášky si ukážeme orientační mapu nožířských ocelí. 21. listopadu Hradecký nůž. Těšíme se na vás a hlavně těšíme se na vaše dotazy.